Dobrý den, dámy a pánové, no a dneska se tady pokusím splnit co nejvíc nových achievementů z Minecraftu 1.17. Protože pokud nevíte, tak v minulém díle Minecraft Ultra Hardcore, Minecraftu na tu nejtěžší obtížnost, kde mám jenom jeden život a životy se mě neregenerují, jsem aktualizoval můj svět na novou verzi Minecraftu 1.17, kde je spousta nových věcí, ale i spousta nových achievementů. A některý z nich jsou opravdu těžký, i když se to na první pohled vůbec nezdá. No takže už budu zřívat jenom ještě jedna důležitá věc, a to je to, že jsem právě teď vydal merch. Jo, můj úplně první zbrus novej Siriakary merch. Najdete ho na siriakary.store a budu moc rád, pokud si ho koupíte, takže připomínám siriakary.store. To už je opravdu všechno, jdeme na to. No dobrá, tak se koukneme na ty achievementy, které tady vlastně jsou. Já už jsem se na to tak trošku díval, abych zjistil, jak se každý plní. A víceméně to asi vím, nejsem si jistý úplně upár, ale myslím, že to nějak zvládnem. Takhle tady máme nějaký achievementy s dalekohledem, tady jsou ještě nějaký další dva. Někde ani nějaký nový achievementy nepřibyly, třeba tady v tom, nebo tady v Nedru nejsou žádný nový. Jenom tady v nějakých částech jsou nový, ani v Endu není nic novýho. Viděl bych to, že začneme třeba tady tím achievementem. Wax on, wax off. Rovnou dva na jednou tady splníme. Na tady to budeme potřebovat tady to honeycomb, tady ten nějakou medovou plástev. Počkat, ještě než uděláme ten achievement, tak já bych chtěl zkusit něco vycraftit, protože na to jsem minule zapomněl, jestli to vůbec jde. Můžu to udělat nějak takhle? Takhle jo, svíčku můžu udělat. No to jsem úplně zapomněl, tady to je taky nový, tady je tam 1.17 updateu. Tady máme prostě svíčku, nádhera. Já jim myslím můžu i obarvit. Schválně modrá svíčka, no jo. Tak dáme jí sem a zapálíme ji. Nice. Ok, no, ale tady to není ten achievement, jak jsem říkal. Tady to totiž bude ten achievement, já budu potřebovat tady ten blok. Tady ten blok mědi, takže ten si vezmu. Tady ten med na něj dám. A tím ho, nevím, něco s ním prostě udělám. Ještě druhý achievement získám. A to je, že ten med z toho zasundám. Tak, máme dva achievementy hned ze začátku. Nádhera. Co tady máme dál za achievementy? Tak to nebudeme nějak zdržovat. Tady máme achievement rozmnožit všechny zvířata. Ten už jsem získal, jenže jsem přidal nový zvířata tady v tom 1.17 updateu, takže ten musíme získat znova. OK, tam k ním chybí jenom dvě zvířata nový, takže to by nemělo být tak těžký. Asi ho teda uděláme teďka. Takže budeme muset rozmnožit kozy, které jsou tady nový, a myslím, že ty axolotly. A ještě pak tady s axolotlem je tady ten achievement. Mám s ním nějak udělat tým a vyhrát nějaký souboj. To úplně se nejsem jistý jak, ale tady jsem minule splnil tady ten achievement, ale udělat tady text na cedulce. Svítivej, jako to mám tady. A jdeme teda na to, rozmnožit ty zvířata. Začneme třeba kozama. Ty se množej čím to prčic. To seno to bude, kdyby si měl typnout, ne? Tak to vezmu. A letíme za kozama. Tady tím směrem. Já vím, kde jsem minule našel, takže by to nemělo být zase nějak tak extra velký problém. Ok, tady někde by měly být, tady je taková obrovská hora. Tak doufám, že se nedespawnuli. Jo, tady je jedna koza. Nice. A tamhle je. Já jsem tady minule zabil. Ale ne, tady je jenom jedna a jedna malá. A dobře, není tady ještě jedna? Oh, what? Co to bylo? Ona zaútočila na tu krávu. Co to bylo, ty jsem to viděl? Ona se prostě rozeběhla a ta kráva úplně dostala. Nemohla by tady ta malá vyrůst, pojď. Ne, nemohla, výborně. Ok, budu potřebovat asi víc tady té trávy. Ať tady ty malý urychlím tady ten růst. Naštěstí jsem ho tady viděl vesnici, když jsem letěl. Tady někde byla. Jo, tady je vesnice s portálem uvnitř. Dobrá, tady by mohly být nějaký seno. Koukneme se tady. Jo, mají tady. Ok, tady to si vezmu, to budu potřebovat na ty kozy. Díky bohu, že tady ta vesnice. Tak, dobrá, to máme. Stak 64, to by mohlo stačit. To máme skoro dva staky. To bude asi stačit ještě. Jdem se kouknout tady. A co je to? Oni mají cestičku tamhle na tom stromu. A jak to vypadá tady toho portálu? Máme tady čestko? Jo, je tady čestka. Pressure plate, boty a lopata. Nic moc. Ok, letíme k těm kozám. Jdem je rozmnožit. Kde je ta malá? Tady je. Pojď sem. Když mrama na toho sní tolik už 20. Snědla toho sena, no tak, kdy už vyroste do prčic. Vy mi říkáte, že to nebude stačit tady to. A už vyrostla, nice, ok. Pojď sem, yes, pojď za mnou. Pojď sem, kozo, no jo. Pojď za mnou, ta kráva jde taky. A tu nechci. Tak, srdíčka, a srdíčka, pojď. A už se budu množit. Yes. Ok, máme tady malou kozu. A přidalo mě to achievement, jo. Už tam mě chybí jenom jeden mob. A to je ten axolotl, si myslím. Ale počka, tady je ještě jeden achievement s kozou, na který je tady. A ten vůbec nedává smysl, jako co je tady to za achievement. Tady mám být v loďce s kozou, jestli to chápu. Yo, wise! What? Ta koza mě hitla. Ale pojď sem, kozo, potřebuji být do loďky s tebou. OK. Je v loďce teď já? A mám achievement, co je tady to doprčit za achievement, kdo tady to vymyslel. Takže teďka
Ještě musíme udělat ty axolotly, rozmnožit. A ty se asi budou množit rybama, kdybych si měl tipnout. Tak a ještě s nima tady musím vyhrát nějaký souboj. Jdeme teda na to. Tady u té vesnice byl ještě takovýhle dobrý oceán. Jo, tady to je korálový útes, pěkně. Takže tady to budeme potřebovat, ale nejdřív se radši vyspím. A nebo počkat, nebudu spát, ale. Protože budu potřebovat, aby se tady spawnili nějaký mobové. A potřebuji tady najít nějakou tropickou rybu teďka a vzít ji do kbelíku. Protože já si myslím, že a když ji budu mít v kbelíku, tak ten axolotl mě bude pomáhat. Tak ale potřebuji najít taky nějakého axolotla teďka. A na to budu potřebovat asi další kbelík, kdyby si měl tipnout. Je tady jeden axolotl, pěkně, tady je jeden. Ok, je tady hrozná tma, ale počkat, tady je železo. Dobré, to máme na kbelík a jdu ho nabrat toho axolotla do kbelíku. Tady je, pojď sem, šéfe. Hej, vod, tady je zombík, kde je ten axolotl? On počkej, tak pojď, už na něj bude útočit, pojď. Běž do něj, běž do něj. Běž do něj, šéfe. What the fuck, on se tady zasek, co děláš, šéfe, bojuj. Doprčic, on je zaseklej. Si to laguje? Pojď, běž do něj, ale už na něj útočí a je mrtvej. Mám ho. Nice. A víte co, já teďka radši poletím domů. Tam mám ještě jednoho v kbelíku axolotla. Takže já je tam rozmnožím a potom ještě s nima zkusím nějak vyhrát tady ten souboj. A jo, pokud jste si ještě nevšimli, tak já jsem tady trošku vylepšil tady ten beacon. Přidal jsem tam tady ty nový bloky takhle. Dole ještě jsem přidal barvy, aby se to k tomu hodilo, že jo? Tady těm novým fialovým blokům. Dal jsem takhle k němu ještě čestičku. Pokázal jsem nějaký stromy okolo toho, takže už to tady vypadá o hodně líp, si myslím. A tady někde bych chtěl mít ještě toho jednoho axolotla někde. Kam jsem dal? Tady je, jo. Budu potřebovat nějaký ryby asi, abych je rozmnožil. Zajdu třeba takhle sem. Ok, jeden sem, druhý sem, pojďte. A vem si rybu? Vem si rybu? On nechce rybu? What? Tak co chce? Čekaj, pojď sem, ale. Musíme chytit zpátky, oni nechtějí ryby. Oni chtějí asi něco jiného. Tak se budu množit i tím kelpem. A nebo možná takovou tou trávou, co je tam na zemi. Na dně. Jedno z toho to musí být, jako co jiného by to bylo. Pojďte sem, jeden axolotl, druhý. Pojď, tady to nechce, ok, tak kelp. Pojď sem, chceš kelp? Nechce kelp? What? Oh, what? Teď jsem mu dal srdíčka. Já jsem mu dal rybu k belíku. Já v ní chtěl asi tropickou rybu. Ježíš Maria. Tak pojď, já jsem zase zpátky. Tak jsme na to přišli. No ne. Kde je ten axolotl? Kde je on mi jeden utek? Kde je doprčic? Teď jsem si to všiml, ale on se proměnil na rybu. Cože? Tak budeme muset chytit asi nějakého jiného. Nevadí, ale budu třeba teda ještě jeden kbelík a nabrat ještě nějaký další tropický ryby. Tyjo, tady to je mnohem těžší, než jsem si myslel, jako jsem myslel, že jim prostě dám jenom rybu. Ale asi ne, hele. Tak letíme, tady k nějakým tropickým rybám. Korály jsou tady, vypiju night vision. Tak, potřebujeme tady ryby získat. Tak jo, tady máme trhlinu, tady jsou. Jo, tady to jsou tropický, pojďte sem. Jedna, druhá, ještě potřebujeme jednoho axolotla teda. Počkat, tady jeden plave, mimo jeskyni, pojď sem. Ty vogo, šéfe, tady je žlutej, ten vypadal dobře. Pojď sem, šéfe, pojď sem. Tak, mám ho. A já bych teďka rád našel nějaký rybník, kam je dám a rozmnožím je tam, ať mě někde neutečou. Takže zkusím dát nějaký jezero tady, někde. Okay, tady to vypadá dobře, tady máme takovýhle menší jezero. Tak jeden sem, druhý sem, pojďte. Srdíčka a srdíčka. Budu se množit? What the fuck, proč jsou tak daleko od sebe, běžte k sobě. Co se stalo, proč se nemnožej, běžte k sobě, doprčic. Tak, běžte k sobě. Tak, už se množej. Yes! Konečně se rozmnožili, no. Ale tady malý, to vypadá tak dobře. No, to je nádhera. Můžu ho vzít do kbelíku? Tak ale já malýho nechci. A já tady jednoho vezmu. A ne, to nemůžu udělat, já tady nemůžu. Tady tomu malýmu vzít jednoho z rodičů. To by bylo moc zlý. Tak, vyspím se tady. Najdu ještě jednoho axolotla a zkusím s ním vyhrát nějaký ten souboj. Což, teď si nejsem úplně jistý, jak se dělá. Ale myslím, že na to budu potřebovat další tropickou rybu. A asi ho budu muset nakrmit nejdřív. A pak on se mnou bude bojovat. Kde? Jo, tady je. On útočí na chobotnici. Ne, šéfe. Já tu chobotnici zachráním. Pojď sem. Yes, mám ho, tak. Můžeš mi poděkovat, chobotnice. A tady je zombík. To je perfektní. Pojď sem, šéfe. Nakrmit ho. Srdíčka. A běž do toho zombíka. Běž do něj. Já ho hitnu taky, jakože mě pomáhá v souboji. On má regeneraci teďka, co to dělá? On se zasekne a má regeneraci. Je, šéfe, pojď mi pomoct do boje. Pojď, dej mu. Yes. Yes, dej mu. Dej mu. Pojď, ty vogo. Oh, je mrtvý, ale mě to dalo ten achievement. What? Myslím, že ho musím nakrmit nebo něco. Takže já si to radši vyhledám, hele. Tak jo, zjistil jsem, že jsem to dělal víceméně dobře. Ale já ty ryby ani nemusím mít v kbelíku, že prostě můžu zabít. Pojď sem. Ale ne, já se topím. Doprčic. Nahoru. Tady je axolotl, pojď sem, šéfe. Stůj, tebe budu potřebovat. Pojď sem, rybo, chcípni. A já tu rybu musím mít v druhé ruce. A ten axolotl pak půjde za mnou. A asi mi bude pomáhat v tom boji teda. Ale musím mít v druhé ruce tu tropickou rybu. Tady máme kejvko, tady by mohlo být nějaký podvodní zombíci, ne? Tamhle jeden. OK. Pěkně, tady to máme. Pojďte dolů, hoši, tak. Ryba v druhé ruce? Jde za mnou? Jde na toho zombíka rovnou. OK. Ale ne! Ty vogo, dobrý, healuje se, už má regeneraci. Jo, pěkně, já tady toho zombíka zabiju. Cípni. Běž do něj. Běž do zombíka. OK, bojuje dobře. A ten zombík na něj teďka útočí.
A dobrý, on prostě si někde takhle pauzu, si mu prostě lehne a regeneruje se. Taktický mob tady to. Pojď do něj. Ne, on chcípnul. Ježíš Maria. No výborně. Už jsem myslel, ty vogo, že to bude, ale vypadá, že tady to je mnohem těžší, než jsem si myslel. Tak koukneme se, ale co je tady u toho portálu v česce? Obsidian, jinak nic moc. Je tady gold block? Není. Je tady, máme zombíka jednoho. To je dobrý, ale potřebuji axolotla teďka. Tady jeden, pěkně. Pojď sem, šefe. Pojď sem. Tak, mám ho. Dobrá. Tady ještě jeden, vezmu si radši dva. To je větší šance. Tady ještě jeden. Ok, vezmu si radši tři. Čím víc, tím líp, hele. Tak jo, teďka musíme najít teda nějaký zombíky. Někde podvodní. A já si myslím, že bych nejdřív ty axoloty asi měl jako nějak ochočit a pak až jít na ty zombíky. Protože oni na ně útočí jako i normálně. Ale já potřebuji, aby na ně útočili se mnou. Takže tady máme takovýhle město, já se kouknu, jestli tam jsou zombíci. Já jsou tady. Jednou jsem tam viděl minimálně. Tak já jedám takhle sem. Všechny tři tady spawnu. Tak půjdou za mnou. Mám tady ryby v druhé ruce, hej. Šefe, pojď. Ale dejte unie stroj zubcem. No výborně. Ale ne. Ale ne. Já potřebuji mít chestplate. Štít. Já si nemůžu dát, já potřebuji štít. Do hlavní ruky. Ale ne, to stroj zubcem se musím zbavit. Cípni. On trojzubec z něj vypad. Ty vogo. Nádhera. Ok, bojte. Hej, vy zabijte toho, chcípni. Yes, máme! Achievement! Dobrá. Ale já jsem musel nadechnout, pane bože, já nevím, jak jsem ho získal. Ale vypadá to, že jsem to konečně udělal dobře. Ty, teďka jsem ty axotly vážně potřeboval. No tak, kde jsou teďka? Hej, kámo, mám v ruce ryby, on právě pryč. Ok, on je nějaký rozbitej. Vyspíme se tady, to máme teda kolik? 1, 2, 3, 4, 5 achievementů tady jsme splnili zatím. To je dobrý začátek, musím říct. Ale ještě nám jich tady hodně chybí. Takže letíme zpátky. Tak, a jsme tady, hele. Zpátky doma. Trojzubec si tady uložím do čestky, ty vogo. To bylo jako, já jsem ani nečekal, že ho dostanu. A to je dobrý, ale teďka můžu mít jeden s Riptidem a ten druhý můžu dát třeba Impaling a Loyalty a používat to jako útočný trojzubec. To je dobrý, ale ten někdy taky enchantujem. A nebo víte, co enchantuju ho teďka, ale mám 40 levelů, tak budeme enchantovat. Loyalty 3 tady. To chci. Impaling 4 to chci. A Loyalty tam je rovnou, ok, tak dobrá. Tady je knížka s channelingem, pěkně. Tak ale tam efficiency 4. No nevadí, hele, dáme to tam, Impaling 5 a Channeling, tak. Ještě bys tam hodil Mending, pojď sem. Díky moc, šéfe. Mending a je to, hele. Loyalty 3, Impaling, Channeling a Mending. Tak, to je trojzubec, který můžu hodit a s ním budu bojovat, on se mě teďka vrátí. No jo, ten se bude hodit. No ale to byla taková menší odbočka, co tady máme dál za achievementy. Ještě nepřestáváme. Tady to máme teda všechno hotový, jo. A je komplet hotový tady v tom, takže už chybí achievementy jenom tady v té sekci. Tak a tady, pane bože, tady ty dva jsou hrozně těžký. Tady na to potřebuji, aby byly blesky. A to je použít tady to, někde u vesničanů. A tady to je, že musím přejít po nějakém tom speciálním sněhu v kožených botech. A aby získal ten speciální sníh, tak musí sněžit a musí mě nasněžit do mých kotlíků sníh a ten pak musím nějak vzít pomocí k belíku a pak po něm přejít. No prostě musí sněžit. To já nějak neovlivňuji, to je jenom o štěstí, takže tohle to. Asi nejsem jistý, hele. No ale to nevadí, protože tady máme ještě další dva achievementy, na který je potřeba jenom dalekohled. A první tedy je podívat se na papouška skrz dalekohled. Tak jdem na to. Jdeme do džungle. To je tak jednoduchý, že se stačí dostat jenom do džungle. Jak máme tady někde papouška? Já se kouknu třeba tady tím směrem, třeba tady někde bude. Budu mi to počítat jako achievement. Tady je ten džungle chrám. Říkám, byl jsem tady v tom jsem nebyl, ne? Já potřebuji právě nějaký rachej tlezíska, takže potřeba zabít nějaký creeper. Tam je papoušek. Yes! Tak, uděláme kód tady. Já jsem tyho snad jediný Minecraft hráč, který zná ten kód. O, zlato, dobrá. Potřebuju střelný prach, ale ne emerald. Nepotřebuji emerald, už mám víc jak dost. Potřebuji teďka zabít teda nějaký creepery, abych udělal rachejtle a mohl doletět zpátky. Jen sem pojď, s bohem. Tak, cípni. Tady máme dva, pojďte sem, huši. Hlavně nesmí vybouchnout. Tak, dobrá, to máme 12, ještě trošku by to chtělo. Ale tady to bude vlastně hodně, tak. No, tady 41, tady to bude stačit, takže může letět, to byla docela rychlovka. Počkat, tady jeden přibyl, pane bože, okej. Okay. Další level tady toho achievementu je podívat se na Ghasta skrz dalekohled. To by neměl být tak velký problém. Kde je můj dalekohled tady? Jo, kde je nějaký Ghast? Tak já asi poletím, kouknu se, jestli náhodou nějaký nebude. Tady je Ghast, pěkně. To bude easy, dalekohled, podívat se. A máme to, jaká chcípně. A co je ten poslední level tady toho achievementu? Podívat se na Ender Draka? Ale ne. Já budu muset respawnout Ender Draka, abych se na ně podíval skrz dalekohled. A do prčic. Tak jsem úplně nepočítal. Tak teda v Nedru ještě nekončíme, budeme se zabít ještě tři Ghasty pro ty jejich slzy. Slyším jednoho, počkat, tady tím směrem. Tady je. Pěkně ho zabiju mečem. Abych měl ten looting. Cípni. O, čtě mi vypadly čtyři slzy rovnou.
What? Ok, tak pohoda. A uděláme takhle krystaly. Yes, a můžeme jít respawnout Ender Draka. Jdeme na to, a to by neměl být nějaký problém toho Ender Draka porazit. Já tady ty vogu budu respawnout toho Ender Draka teďka jenom proto, aby se na něj jednou podíval skrz dalekohled. Ale já to dělám hlavně pro ty achievementy. Musíme tady přece všechny splnit. O, počkat, ono prší. Pane bože, ono prší, tak to je výborný. A já se možná vrátím a zkusíme chytit nějaký sníh do kotlíků. Jo, potřebujeme schytit sníh, letím zpátky, ty vogo. Kašlu na Ender Draka, Ender Drak bude muset počkat. Potřebujeme sníh do kotlíku. A jsou blesky! Ježíš Maria! Ok, tak potřebujeme. Když potřebuji tolik věcí teďka udělat. Rychle. Ty vogo, musíme si pospíšit. Potřebuji tady ten hromosvod nejdřív. A už tady do něj udeřil blesk. Dobrý, tak funguje. A já ho potřebuji teďka někam vesničanům. Takže já ho dám tady nad mojí vesnici. Já si musím nějak ochránit vesničany, myslím, že je v tom achievementu. Dám ho třeba takhle sem, tady pod tím jsou vesničani. Tak snad se bude počítat, ty mobu. O, ok, tak se ho nepočítalo. Ten blesk zavol toho pavouka. Ale ne, musím letět asi někam do vesnice. Vesnice, tady tím směrem, potřebuji nějakou, která není v savaně nebo v poušti. Ale pak potřebuji ještě ty kotlíky. Ježišmarja, ok, na to si vezmu železo tady. Já nesmím váhat, tady to nebude dlouhý. Ježišmarja, tady je železa. Vezmeme všechno, uděláme hodně kotlíků. Možná trojzubec, jo, tím poletím rychlejc. Tak zadeště, tady je vesnice, ok. Sem to dát? Musí do toho udeřit blesk do toho hromosvodu. Pojď. Blesk udeřil, yes! Máme to! Achievement je hotov. Tak teďka musíme letět někam do hor. Udělat kotlíky, ať tam nasněží. Ok, blesky už nepotřebuju. Nebo počkat, když zde něco vychutnám. Prase, pojď. Tak. Je z něj zombie pigman. Kotlíky, ježišmarja, ty jsou hrozně drahý. Panebože, co nejvíc, ale čím víc, tím líp, si myslím. Je tady to dost vysoko? Jako sněží tady, tak je sem dáme. Tak, tady ještě jeden pod tím. Okay, všech, do všech, ať může nasněžit. Ale já se dokonce, že tady není nějaký creeper okolo. Že bychom ho trefili bleskem. Jo, že bychom s ním udělali toho lightning creepera. Tak pojď tamhle ten. Trefa. Nádhera. Tak, mám štít, já zkusím získat nějaký ty hlavy mobu. Kde jsem teďka, ať vyboukne? Yes! Máme tady hlavu zombíku? Tady hlava skeletona? A hlava zombíku tady nebyla. Ale ne, ono se rozednívá a už končí déšť. Ne. Už končí déšť, no výborně. A jak to vypadá tady? Kouknem se, je tady sníh nějaký? Ne, nic tady není. Žádný sníh. Dělám tady to dobře? Já se ani nejsem jistý, pane bože, tady to je tak nová verze Minecraftu, že já se ani z poloviny času nejsem jistý, jestli to dělám dobře. No ale nevadí, hele. Jdem se kouknout na toho Ender Draka. No jenže on je takový problém s tím sněžením, si myslím ještě. Takže já většinou, když sněží, tak já nenatáčím, já se prostě vyspím. Možná to pak nevypadá dobře, třeba to sněžení nebo ten déšť na tom videu. Co vyspím, že jo, ono to pak přejde, ta bouřka. Takhle asi to budu muset nějak vyčkat, no aby sněžilo. Ale to nevadí, hele, jdeme do Endu. Letíme toho draka respawnout. Tak jo, tady byl ten fight s Vidrem vlastně. To je taková díra. Tady to bude už můj třetí fight s Ender Drakem. Tady v tom světě. Tak jdem na to. Okay, tyjo, už se spawnuje, krystaly už se tady generujou. Všechny mířej tamhle na střed. A všechno tady teďka nahoru už tam bude ten drak každou chvílí. Pojď. Je tam? Dalekohled. Podívat se na něj. A máme to. Tady to je. Máme to. Pojď sem trefa, teďka musíme ještě zabít. Ať se můžu vrátit zpátky. Já letím nahoru, ať můžu líp střílet ty krystaly. Tamhle ten trefa. Tady ten dole. Trefa. Tref to. Dobrý. Pojď, bum. Bum. Jo, waste, ty vogo. Ne, draku, pojď sem, hele. Pojď sem, draku. Trefa. Jo, waste, duprčic. Takový damage mu dám, ty vogo, s tím power 5 lukem. Tak, teďka jsem nahoře. Pojď sem, draku, trojzubec na něj. Trefa. Jo, waste, ty vogo. A teďka přistává, počkat. Jdu doprostřed. Tak, nahejtuju ho trošku. No jo, to je sharpness 5 tady to. To je sharpness 5 už letí. Poslední rána a je to. Ne, tak ne? Ještě jedna? Teď je po všem. Yes! Tak, nádhera. Tak se mi to líbí, no jo. Ty, tady to je tak málo levelů. Panebože, level 15 jenom. Okay, tak jdem zpátky. Nice. No ale ok, to jsme tady dneska splnili opravdu hodně nových achievementů. V podstatě skoro všechny. Kromě tady jednoho. A doufám teda, že se vám tady to video líbilo, pokud jo, tak dejte like a do komentářů napište, pokud máte nějaký dobrý nápad, co bych se tady mohl udělat ještě s těma novýma věcma z 1.17. A uvidíme se příště. Naschledanou.